tady naplní rybářem, rozumíš? Čau rybáři, čau rybářky, Petru zdar, zdraví vás Kubák, přátelé, kamarádi, jsem na dálnici, jsem na cestě do Prahy a jedeme do PVA Expo, do týhletý svatyně veletrhů a výstavnictví a jedeme za Michalem Sedláčkem, hlavním manažerem For Fishing 2024 a jedeme ho trošku vyspovídat. Tak pojďte s náma, tohle je taková malá pozvánka na For Fishing, který letos bude jubilejní 15. Přátelé, valíme do Prahy, za chvíli jsme tam a vy pojďte s náma. Takže joši, rybáři a rybářky, jsem tady. No a takhle to tady vypadá, když tady nikdo není. Ale už za měsíc se to tady naplní rybářem, rozumíš? Takže rybáři, rybářky, Petru zdar, dorazil jsem do Letňan, do PVA Expo a koho povolanějšího si pozvat než Michala Sedláčka, rybáře a zároveň manažera výstavy For Fishing 2024. Ahoj Michale. Ahoj. Mám tady pár otázek pro dnešek, který jsme společně dali dohromady a Michal nám je dneska zodpoví. Můžeme začít, jdeme na to. Já zdravím všechny rybáře a pojďme na to. Kdy se bude výstava konat? To je taková asi nejjednodušší otázka. Zároveň bychom chtěli diváky pozvat na tuto výstavu. Určitě tak veletrh proběhne 22. až 25. února 2024. Otevírací doby výstavy budou jaké? Otevírací doba bude čtvrtek, pátek, sobota od 10 do 18.00 a v neděli od 10 do 16.00. Vstupenky v předprodeji budou jako každý rok na forfishing.cz, nebo tu máme ještě nějakou změnu, bude tam nějaká sleva, soutěž, nějaká změna oproti minulým rokům? Bude toho víc, ale to hlavní, máme nového partnera na vlastně předprodej vstupenek a to je firma shopex.cz. Dobře, takže shopex.cz, přátelé, nezapomeňte. V jaké ceně budou vstupenky? Bude se to nějak lišit oproti minulým rokům? Vstupenky v předprodeji budou za 220 korun a na místě potom v průběhu veletrhu 270 korun. Dobře. Ten předprodej byl vždycky to bylo levnější už v minulých letech. Jako každý rok začíná výstava For Fishing rybářům sezóna. Letošní výstava je ale výroční, 15. Chystá se nějaká specialita? Určitě těch specialit je celá řada. Já jsem velmi rád, že opět se vlastně do Letňan a na For Fishing přijde prezentovat obří akvárium s rybama a návštěvníci budou moct vidět prezentace vlastně umělých nástrah přímo v přímém přenosu. Pak určitě máme celou řadu nových firem, máme návštěvníci nebo vystavovatelé si určitě připravili spoustu zajímavých novinek a budeme mít i takovou jednu unikátní věc od firmy Fishing Base, kterou bych vypíchl. Bude to jedna jediná věc, kterou návštěvníci na tom stránku uvidí a slavnostní odkrytí bude ve čtvrtek ve 12.00. Hala číslo 2. Takže hala číslo 2, nezapomeňte. Chci se zeptat, jaká byla loňská výstava jako první výstava po covidu? Byla tady nějaká pomlka, lidi si trošku na tyhle ty akce odvykli. Z mýho pohledu a asi všem rybářům ta výstava přišla velká. Byla tam velká pomlka, všichni byli natěšený. Když to srovnáš v průběhu času, dostali už jsme se zpátky na čísla, co byly před covidem, nebo jak to je s návštěvností? Určitě ne. Samozřejmě For Fishing řeknu, že za ty léta
si vypracoval nebo vydobil vlastně je For Fishing byla výstava největší v Evropě nebo jedna z těch největších, takže rekordní počet, pokud se dobře vzpomínám, bylo 6 výstavních hal a loni byly 3. Takže určitě na ty čísla před covidem jsme se nedostali, ale já jsem velmi rád, že letos jsme mohli, anebo vlastně můžeme sdělit, že bude o jednu výstavní halu víc. A tím pádem veletrh bude větší než minulý rok. To je dobře. Je dobře, že se to dostává zpátky. Budu vám teda držet palce, ať to dopadne, ať přijde co nejvíc lidí. A aby ta návštěvnost byla větší než loni. Tomu samozřejmě nahrává i počet vystavovatelů. Bude se zvyšovat. Máte už nějaký čísla teďka? Bude větší, ale jelikož vlastně do začátku veletrhu ještě nějaký čas zbývá, tak nedokážu přesně říct, kolik těch vystavovatelů bude, ale můj odhad je, že bude okolo 180 vystavovatelů. A můžeš nám zhruba prozradit, co v který hale uvidíme? Ty haly jsou určitým způsobem rozdělený. Prozradíš, jak určitě, to bude? Určitě, jak jsem říkal, budou 4 výstavní haly. Pojďme si je teda jednotlivě představit. Hala číslo 2 bude hala univerzální, kde vlastně návštěvníci se mohou těšit na společnosti, jako je firma Mivardy, Paris.cz, Adventure Fishing, Trabuco Fishing, DK Fishing, ale i na velkou expozici Jakuba Wagnera. Pak tu máme halu číslo 3, která je určená hlavně pro kapraře, protože jména jako Michal Kučera, Kája Nikl, Lukáš Krása, tak určitě jsou velkým tahákem této haly. Pak máme halu číslo 5, kterou jsem já osobně nazval jako přívlačovou arénou. A zde budou zastoupeny firmy, které se zabývají lovem travých ryb. A vlastně po 4 letech, tuším, že to je, se nám opět vrací prosklené akvárium, které bude největší lákadlem této haly. No a pak už nám zbývá nová hala, kterou vlastně v letošním roce zaplníme, a to je hala číslo 4. Největší expozici bude mít firma Pure Fishing, která bude až 250 metrů velká. Budou zde zastoupeny brandy, jako je Abu Garcia, Savage Gear, Dam, Shakespeare a další. Nicméně touto expozicí tato hala určitě nekončí. Určitě vyzvihnu nováčka na veletrhu rybářské potřeby Fencel, známý podběráky. Tady se vyrábí v České republice, dále pak Mikado, JSA a další. Na to obří akvárium se těším. To si ještě pamatuju nejspíš z veletrhu před covidem to bylo. Přesně tak. To bylo skvělé, to byla podívaná, to se mně moc líbilo. Dobře, můžeme se těšit na nějaké osobnosti ze zahraničí? Určitě. Jsem velmi rád, že opět přijede Ali Hamidi, který minulý rok byl na For Fishing poprvé. A já myslím, že ten poprask, který tady jakoby způsobil, tak osobně jsem to nečekal, ale ten zájem o něj byl velký. A proto se rozhodl, že přijede i na For Fishing 2024. Nicméně přijede i druhá velká osobnost, co se týče kaprářiny, Alan Blair. Co se týče zastoupení v České republice nebo rybářů z České republiky, tak nebude chybět Kuba Wagner, Michal Kučera, Lukáš Krása, Kája Nekl, už jsem zmiňoval, a v neposlední řadě bude na veletrhu i Matěj Houška. Paráda, paráda. Na Matěj občas koukám, skvělý. No tak to se máme na co těšit. Navštíví nás letos i nějaké zahraniční firmy? Ano, mohu potvrdit velký zájem firm ze Slovenska, ale i z Polska, z Litvy, z Maďarska, z Německa, ale i z Dánska nebo z Norska a v neposlední řadě i Portugalska. Když slyším Litvu, bude i Dipr? Bude. Budou mít jednu speciální novinku, přátelé, o který už teďka většina lidí ví, budou mít zavážecí lodičku, tak pozor, možná ji uvidíme i tady. Dost Určitě. Pravděpodobně, jo.
Předpokládám, že i letos budou nějaké přednášky. Je možný prozradit něco z programu přednášek? Přednášky na veletrhu For Fishing nemůžou chybět. A já již teď vlastně návštěvníkům mohu prozradit, že se mohou těšit na přednášky od Aliho Amidio, od Alana Blaira, od Jakuba Wagnera, ale budou i samozřejmě další české osobnosti, takže Michal Janošík, Míra Vojtek, Radek Filip, Pepa Konopásek, Matěj Houška a další. Takže se máte na co těšit. Výstava bude prodejní jako výstava, vždy. Výstava bude z větší části prodejní, ale máme i pár vystavovatelů, kteří se pouze budou prezentovat. Teď trošku odbočím od výstavy. Ty sám seš rybář, Michale. Je to tak. Jakou rybolovnou techniku upřednostňuješ? Tak já rád chytám trofejní kapry. Rozumím. Ale je pravda, že posledních pár let se věnuju i chytání dravých ryb, hlavně teda přívlač z vodě. A nějakou tvůj trofejní rybu, kterou schytil, něco, co si budeš pamatovat po zbytek života? Asi bych vypíchnul maďarského kapra, který měl váhu k 33 kilům. Bylo to teda ze soukromé vody, ale i tak si toho cením. Pak samozřejmě to byl kapr z legendárního jezera Saint Cassien, kde se mi povedlo chytit krásného lisce o váze 24 kg. A samozřejmě jezdím i po českých svazových vodách, takže jsem rád, že i mám chyceného kapra přes 20 kg na českých svazovkách. To už tu, tady na český svazovce to je krásná ryba. Gratuluju. Máš nějaký vzkaz pro návštěvníky? Nějaká soutěž, co se týče, která tady bude probíhat, nebo něco speciálního ještě, co bys chtěl dodat k For Fishingu 2024? Já bych určitě rád návštěvníky pozval na For Fishing 2024, protože těch věcí tady k vidění bude skutečně hodně. Nebudou to jenom ty vystavovatelé, ale budou to i přednášky, bude to již vlastně ta návštěvnická soutěž, kdy budeme hrát, nebo jeden šťastlivec vyhraje echolot Lovrenc v hodnotě přes 33 tisíc korun. Ale myslím si, že to hlavní gro je to setkání těch rybářů a vlastně tu sezónu 2024, tu rybářskou sezónu, odstartujeme právě na For Fishing. Já ti moc děkuju, Michale. Díky za rozhovor, díky za zodpovězení otázek. Přesně tak, bude to start sezóny 2024, přátelé, a já se na vás budu těšit na For Fishingu. A zase příště na rybách nebo třeba s dalším hostem. Michale, děkuju ti moc. Díky, že jsme se tady mohli potkat a vy s tebou se budu těšit na For Fishing 2024. Petru zdar, přátelé. Letos máš poprvé možnost koupit Kubákovi koule na veletrhu For Fishing na stánku Tactics. Budu se těšit. Zdraví vás Kubák. Ahoj. Když jsem někdy ztracen, nevadí,
Je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzda, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem.